Dobré ráno, milé děti. Jsem ráda, že se zase po týdnu můžeme takhle na dálku vidět a slyšet. Dneska to uděláme trošičku jinak. Dnes si hned na začátek přečteme biblický verš. Proto nastražte uši a dobře poslouchejte. Bude to 12. kapitoly knihy Přísloví, hned první verš. Kdo miluje napomenutí, miluje poznání. Kdežto kdo domluvy nenávidí, je tupec. Ještě jednou. Kdo miluje napomenutí, miluje poznání. Kdežto kdo domluvy nenávidí, je tupec. Zkusíme si tento verš předvést na jednoduchém příkladu. Nejdřív se vás ještě zeptám. Máte rádi sladkosti? A máte rádi dorty? Já je mám ráda opravdu hodně. Někdy je z dorty, ale trošku potíž. Pojďme se teď spolu na takovou potíž podívat. Když máte takovýhle pěkný dort, abyste si ho mohli dát na talířek a potom zbaštit, musíte ho nejdřív ukrojit. Vezmete si nůž a zakrojíte. Ale někdy to prostě nejde. Zkusíte víc zatlačit, ale ono to pořád nejde. Tak co teď? Zkusíme to ještě trošku jinak. Ten nůž nabrousíme. Ten nůž je teď tupý. Je jako takový tupec z verše, který jsme si četli. Vezmeme si brousek. Ten brousek je jako to napomenutí, o kterém jsme si četli. Je to nepříjemný zvuk, mám z něj úplně husí kůži. Ale je to potřeba tomu noži způsobit takové nepříjemnosti, aby potom dělal, co má. Uvidíme. No, teď už to jde o hodně lépe. Teď už by nám nic nebránilo, abychom se do takového dortu pustili. Porozuměli jste tomu biblickému verši? Tupý nůž je jako tupec, který nemá rád napomenutí. Kdežto nůž, který se nechá napomenout, naostřit, potom může dělat svoji práci a je radost s ním pracovat. Je radost ho vzít do ruky a ukrojit si 1, 2, 3, 4 kousky dortu a podělit se i s ostatními. A proto, děti, moc bych vám přála, abyste ve chvíli, kdy vás někdo napomíná, mračí se na vás, protože jste třeba udělali něco nepěkného, nebo vás přímo hubuje, abyste se nevztekali, abyste si v tuhle chvíli vzpomněli na to, že moudrost znamená také přijímat napomenutí. Protože pokud se necháme napomenout, znamená to, že bude potom radost s námi pracovat. Budeme šikovnější, budeme vědět, co a jak, a bude se nám lépe dařit. A proto vám přeju pěknou neděli s myšlenkou, že napomenutí nám pomáhá růst. Mějte se moc hezky.